V minulém vlogu jste viděli. A je to hnusná ozvěna, takže ta baví. Marku, neseme prostě úplně obrovský tašky, protože jsme nešli na London Eye, tak jsme měli o několik hodin, nebo o hodinu víc toho volna a teďka stojíme před tím London Eye, který je prostě hrozně vysoký a tady je Big Ben. Tady. Teďka už jsme u naší nové rodiny a jaká je Leni? Je jako dobrá, ale zase mám jenom jednu paní, jako taková... Nechápu, ale je hrozně hezká, hrozně hezká izba, jsem chtěla říct, je tady hrozně hezký pokoj. Jo, je fakt pěkný. Tady je takhle okno s roletou. Hrozně hezkou. No a potom tady máme takhle postel. A co mě naprosto jako dostalo, že tady má disneylandovský polštářek. Tady máme takhle jako zrcadlo, které je strašně super samozřejmě. Teďko se dělá naše večeře dole. Downstairs. Tak my už jdeme teda spát, jsme obě dvě hrozně unavený po dnešku, nicméně my jdeme spát a dobrou. Máme snídani. Já už jsem to všechno snědla, tady je můj poslední kousek.